Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, netadyště v pátek, je kandidát na prezidenta, pan doktor, kandidát věd, Josef Skála. Josefe, vítej a přeji ti krásný večer. Já velice děkuji za pozvání. Hezký večer i tobě a všem skvělým posluchačům. Vladimíre, co si se stalo? Já jsem slyšel až posledních pět slov, ale to je dobře, že už jsem ve spojení. Věřím, že budu ve spojení nadále. Hezký večer. Ono to bylo stišené, já se omlouvám, takže já jsem jenom přivítal posluchače s tím, že dnešním kandidátem je na prezidenta a hostem svobodného rádia Studia Beta je kandidát na prezidenta doktor Josef Skála, kandidát věd. Tak, abych chtěl... To ten konec jsem slyšel. Děkuji, Vladimír. Abych chtěl ten, to řekl celý, tedy celý ten titul. Jasný. V první řadě, Josefe, jak se daří sbírat podpisy? Já vím, je těch 50 tisíc krutých v podstatě. Je to krutý a já ti musím říct, jestli mohu začít trošku větší šířky. Ano, ano, můžeš. Ne, můžeš, musíš. Pierre Coubertin má takový hezký heslo, že konec konců není důležitý zvítězit, ale zúčastnit se. A já si užívám, řekl bych, tu kampaň v tomto duchu také, takže jezdím opravdu napříč republikou, setkávám se se spoustou pozorných lidí a blízka na vlastní oči, uši a ostatní smysly, když to tak řeknu, vnímám ten zásadní zlom, k němuž dochází ve vědomí a v názorech a v motivacích, pohnutkách, trochu si tvrdit, minimálně desítek a desítek procent obyvatel naší země, kterým dochází, že skutečně jsme na prahu mimořádně vážných hrozeb a že je potřeba spojit síly, ubránit národní zájmy v ohrožení a tak dále. A jsem velmi potěšen, že ti lidé, s nimi se setkávám, zejména ti, kteří už mě třeba v nějaké míře znají, mě skutečně vnímají jako kandidáta vlasteneckých sil, jako kandidáta českých vlastenců. Že to neberou, že jsem za tu či onu politickou partii, každý ví, za kterou by to bylo v mém případě. A to mě neobyčejně těší. Pokud je o sběr těch podpisů, to není snadná záležitost. Já to nedělám na komerční bázi, jako někteří generálové, co přísahli vícekrát a možná i někteří další. Takže to je opravdu volonterská, dobrovolnická práce a jsou gigantické rozdíly mezi různými účastníky tohoto procesu. Máme v Praze, možná to říkám i, neříkám i v tvém vysílání na poprvé, obdivuhodnou ženu, mladou říkám stále, lehce přes 50, která nežije v nějakém sociálním přepichu, ale přesto si dokáže najít čas a energii a ona pozbírala 2160 popisů a sbírá další. Krásný. To je obdivuhodné. Jo. Ona je připravena, Vladimíre, když zjistí, že je babička na Šumavě, tak ona vezme obálku, napíše tý babičce, pošle tý babičce ten podpisový hark, vloží do té obálky, omlouvám se, menší obálku, tam napíše svoji adresu, nalepí na to známku, takže ta babička má nulové náklady s tím, že pošle zpátky buď za sebe, nebo případně příbuzné ten podpisový hark. Jsou lidé, kteří pozbírali stovky a stovky. A pak jsou mý kolegové, abych tak řekl, straničtí, kteří na to zvysoka, když to tak řeknu, jo. A se nějak zřejmě domnívají, že to je můj osobní biznis, no tak to žádný osobní biznis není. Já s tím mám akorát náklady časové, finanční a jiné. A bohužel to vydává už té vysvědčení o části lidí, kteří, chci důraznit části, kteří se tváří nějak a co si o sobě říkají a přijde-li chvíle na to, že by měl nastat i skutek, tak ten skutek prostě utek. Jsem velmi potěšen tím, že mi dává podpis spousta lidí daleko za hranicemi komunistické strany Čech a Moravy. Sami se hlásí o to mnozí, dožadují se, abych jen orientoval, komu to mají předat a tak dále a tak dále. Já si dokonce troufnu tvrdit, že těch podpisů z řad jaksi mimo stranické veřejnosti bude asi víc, než těch přímo z vlastních řad. Což je samo o sobě docela příznačné. Nebudu tvrdit, že jich mám dost, nemám jich ještě dost. Nebudu si tu cucat z palce. Samozřejmě, že ty počty jsou řekli pěticiferné, že se nejedná o tisíce jenom, ale opravdu nevím přesně, kolik to v
tuto chvíli představuje v celku, protože v řadě míst, včetně našich okresních sekretariátů, to prostě ti lidé silážují a zřejmě to chtějí dát nějak jako najednou, nebo já nevím, hlásí jakési cifry, v některých případech docela slibné, ale dohromady prostě nebudu tvrdit, že mám 50 tisíc podpisů a mám-li být úplně upřímný, přiznejme si, že je určité riziko, že se to nepodaří. Čili mě každá další pomoc za ten měsíc, co nám zbývá, pochopitelně má pro mě velikou hodnotu. Tak přesně si to řekl, zbývá měsíc. A já udělám teď výjimku v našem pořadu, protože většinou SMSky čtu až ve druhé polovině, teď ti přečtu rovnou, protože to má přesnou souvislost k tomu, co si teďka říkali. Krásný dobrý večer, pane Kapale. Dnes večer je vaším hostem vlastenecký kandidát na prezidenta, pan doktor Josef Skála, kterého velice zdravím. Pana doktora Skály si velice vážím. Je to skvělý člověk a žádný z možných kandidátů se mu nevyrovná. Protože čas se krátí, chtěla bych vás požádat. Zdali byste mohl vaše posluchače požádat, pokud to ještě neudělali, aby podpořili pana doktora Skálu svým podpisem na petiční arch, který najdou na www.jakoskala.cz. Pokud nemají možnost si arch vytisknout, mohou se na mě obrátit, kontakt naleznou na uvedeném webu nebo na telefon, ze kterého píši, a já jim poštou zašlu arch s uvedenou adresou, na kterou ho podepsaný zašlou. Předem vám moc děkuji a přeji krásný zbytek večera, podepsána Katarína Benké. Takže já jsem to slíbil, že to tady přečtu, takže proto to čtu. A vážení přátelé, vy, kteří byste chtěli, aby se opravdu skvělý člověk Josef Skála postavil proti těm, no, kteří chtějí zničit naši republiku a přidat se k té pětikolce, v podstatě pěti a půl kolce, protože ANO je na půl, tak ještě jednou www.jakoskala.cz a tam se dozvíte všechny možné informace, abyste opravdu podpořili Pepika Skálu v té prezidentské kampani. Mohu jenom tady říct, že Svobodné rádio, tedy osobně já a Soňa Zikmundová jsme svůj podpis na archy Josefu Skálovi už podepsali. Já chci Vladimíru moc poděkovat za tuto pomoc a sluší se vyseknout poklonu i Kataríně. Já vím, jakou, o kterou Katarínu se jedná. Zdůrazním tu i před publikem Svobodného rádia, že to je velmi šarmantní žena. Hmm. Takže o to víc mě těší, že bojuje jako lvice za mne i ona. Děkuju moc. Tak a jdeme teďka k dalším dvě souvislostem. Říkal, že ta kampaň končí za měsíc. Mohl by si upřesnit, do kdy si musí ty podpisy být pohromadě? Tam je ze zákona čas od volby samotné, jestli se nemýlím, 660 dní. A v daném případě to znamená, že 8. listopadu nejpozději každý, kdo chce skutečně se zúčastnit té volby, toho prvního kola, tak musí předložit buď podpisy 20 členů z poslanecké sněmovny, nebo 10 senátorů, a nebo 50 tisíc podpisů na těch arších s nějakou rozumnou rezervou, protože tam může dojít nějaké chyby a tak dále. 8. listopadu je poslední termín, kdy je možné to udělat. Čili já žádám a prosím všechny, kdo jsou připraveni pomoci, aby tak učinili někde do konce října, maximálně samotného počátku listopadu, abychom to mohli zkompletovat a neřešili to někdy v noci ze 7. na 8. listopadu. Já bych se k tomu připojil, protože musíme si uvědomit, Josefe, že já už to říkal před loňskými volbami rok, že se jedná o všechno. Naši posluchači, jako uvědomělí lidé, to chápali. Sice máme stále, neustále víc a víc posluchačů, narůstá to, jenomže to není pořád takové, jako ovládne Česká televize, která Český rozhlas, který v podstatě ty lidi manipuluje a ti lidi ty informace nemají. Takže ty volby dopadly katastrofálně. Volby do toho, do sněmovny, do komunální volby a část senátu dopadly o něco lépe. Nicméně to nebylo to, o čem jsem volal, aby se tam nikdo z pětikolky nedostal.
Jak ty by si zhodnotil ty komunální volby a část třetinu Senátu? Pokud jde o komunální volby, tak očividným vítězem je SPD. To já jsem kolegům blahopřál k tomu. Oni se posunuli dál, dokázali se dostat i do zastupitelstev tam, kde dříve nebyli. Je to nesporný pokrok a svědčí to o, řekl bych, nárůstu kritických nálad a schopnosti Tomia Okamury a dalších jeho kolegů některých, řekl bych, stát se mluvčím těch nálad. Čili to je nesporný výsledek a já jim upřímně blahopřeju k tomu. Dá se říci, že i ANO v určitých směrech posílilo, čili obě ty parlamentní strany, řekl bych, proti pěti demolici, jak tomu říká Erik Best, svým způsobem skórovali. Nicméně samozřejmě všichni bychom si přáli, kdyby všechny vlastenecké síly skórovaly podstatně víc. Pokud jde o ty senátní volby, tam ten výsledek je méně příznivý, méně, řekl bych, slibný. Tam se takové případy, které jako se vymykají zdravému rozumu, jakože Tchajvanec obhájí svůj post a dokonce i s měrou, která je, dá se říci, svým způsobem přesvědčivá, tak z toho vlastenec samozřejmě radost nemůže. Jo, máš pravdu, Josefe, on vyhrál, prosím tebe, v té hlavě nevídaným počtem hlasů 24,5. No. V minulosti to bylo mnohem méně, ano. Ano, minule to bylo 8,5 tisíce. Tak. Možná, že tam, nevím, mohu se mýlit, ale mně se zdá, že Andrej Babiš se tam možná přepočítal do určité míry ano. Tím, že nasadil proti Vystrčilovi tu paní Naďovou, která je součástí toho trestního stíhání. A já myslím, že řada lidí, aniž si dokázala osvojit detaily toho, té otázky, tak sám fakt, že ona je trestně stíhaná, možná na ní vrhl jakési stigma, které potom už těžko, jako prostě se možná k ní otočili zády i třeba z tohoto důvodu. A no dobře, už se stalo, bohužel. No. Ano, já jsem to říkal taky ze začátku a navíc, jak mi psali naši posluchači, mnoho lidí paní Naděvou nevolilo ze dvou důvodů. Za prvé, že to byl politický kandardas, která řekla, že požádá o imunitu, což no. Politik neřekl, a za druhé, měla nešťastné jméno, protože to asociovalo onu dámu stejného jména, která držela za statisícové platy jako kůň u pana premiéra Nečase. Motorová myš, říkala taky. Motorová ano, myš. Ano, ano. A ty, Míšo, máš možná, Vladimíre, pravdu, pardon, že jsem skočil do řeči, že možná i část voličů propadla, řekl bych, nedorozumění, že se jedná o jednu a tu samou ženu, já bych to nevylučoval. Ano, ano, ano. Mě se ptali, jestli to není náhodou ta samá paní. Takže tohle to Andrej Babiš prokaučoval jako hrom a navíc bylo vidět, jak se tam ti sluníčkáři a ti pětikolkaři, jak se tam sjednotili natolik. Slyšíme se, Josefe? Ajaj, tak nám to vypadlo. Tak já musím zavolat znova. Tak Josef je mimo. No tak to je hezké. Že by nám to někdo schválně vypnul. No to je hezké. No nic, tak to já to zkusím jinak. Zkusím Pepovi říct, aby nám zavolal na telefon. Tak Josef je on offline, ale tady mi svítí zeleně. Tak to zkusím ještě jednou. Tak. Tak bude psát Vešmíka víc teďko. Už jsme zpátky, už se slyšíme. A jsem tě minutu až dvě v podstatě neslyšel. Takže já jsem říkal, že to Andrej Babiš zřejmě prokaučoval. Ano. Tam, ale že mě zarazilo ten počet těch hlasů pro toho Tchajvance. Tam si člověk klade spoustu otázek, některé by mířily až za hranu zákona a některé by mířily k tomu, že někdo možná investoval hodně. To není úplně normální, že by občané tohoto volebního obvodu propadli euforii. No právě. Z muže, který nás zbavil desítek miliard svými podivnými kroky vůči Čínské lidové republice a ne jenom. To se mi zdá neuvěřitelné. To
Tam není dokonce ani v převaze jakási pražská kavárna, takže tam muselo být ve hře něco úplně jiného a nevím přesně co. Jdeme dál. Samozřejmě, že na všechny vlastenecké kandidáty se snáší snůška špinavostí, ale já nevím, myšlej si, a lžou. Mě asi nejvíc pobavilo to, co napsal ten, on to je feťák prej, ten Jiří X Doležal, on vypadá tak podivně z toho Respektu nebo Reflexu, nebo odkud to vlastně je, který tam napsal takovou jako elaborát proti tobě s tím, že si osobně vítal ruské vojáky na ruzinském letišti. Mě se na to lidi ptali, já říkám, teď mu bylo 16. Tak prosím tebe, co za to říkáš? Napsal Doležal a pak ještě člověk, který vypadá jako odhoupaček, takový, on se jmenuje, ten z toho vyšel, on se jmenuje, má takové, jako na kameru pořady, jestli nemůžu vzpomenout, Staněk, tuším, Luděk, nebo tak nějak. Nevím. Ten dokonce mě tituloval, zomlouvám ženskému publiku, že jsem komunistický zmrt na takovéhle prostě z něj padali. A pochopitelně rozvíjel to téma, které říkáš. Ano, mě bylo 16 let tehdy. Každý, kdo byl trošku aspoň dospělý tehdy, ví, že ruzinské letiště bylo plně zablokováno armádou, která právě vstupovala na naše území. A kdo nechce být k smíchu, jak si jak pláči, tak musí dojít, že 16-letý kluk tam nemohl být, to je prostě nesmysl. No nicméně, tato verze se šíří už několik let a donekonečna někdo jako opakuje. A ona je součástí dokonce takové intriky ještě širší o tom, že já jsem údajně byl nějaký agent, ale nějakých tajných služeb. Já jsem mnohokrát, to prý jako tato verze o mém pobyt nebo mé přítomnosti na ruzinském letišti má být součástí jakési dokumentace tajné služby tehdejší. Já jsem mnohokrát novinářům, politikům a tak říkal, že já na rozdíl od mnoha jiných jsem se nikdy nenechal řídit a platit žádnou tajnou službou. A to chci zdůraznit, že například kdyby to byla tehdejší československá rozvědka, tak ta měla i celou řadu výkonů velmi, velmi jaksi, zajímavých, interesantních, úspěšných a tak dále. A já bych tak si se nestyděl za to, že by k ní v nějaké podobě prostě příslušel. Ale to tak, tomu tak nebylo a já vždycky říkám, že mě to tak trošku uráží, protože jsem pracoval v stranických strukturách tam, kde i ta rozvědka si přicházela pro úkoly a nikoli, že bylo obráceně. Jo? Takže celá ta maškaráda je opravdu tragikomická a já nevím, co bychom na to ještě řešili, Vladimíre. Já rozlišuju lidi, nebo takhle, to, jak se člověk postaví k této šílené intrice, je krásným takovou lučavkou, kdy se pozná, jestli ten člověk ještě nepozbyl zdravého rozumu a praští se do čela a řekne si, aha, tak to je přeci blbost. A nebo je ochoten to papouškovat. Lidé, kteří jsou ochotni to papouškovat, no tak v mých očích, a nejenom v mých očích, klesají velmi nízko, protože je takovou blbost. Jako v takovou blbost věří opravdu jenom člověk rozumu velmi dlého anebo fanatického. A teď si představ, že jsem dostal mail od jednoho takového nenávistného člověka, který si mimo jiné přál už, abych šel do kytek. Jo. Za to, co říkám, že říkám pravdu tady. Mm-hmm. A on říkal, vy si tam zvete Skálu a on byl podepsaný pod zvacím dopisem do toho Sovětského svazu. Tak jsem mu odepsal, ať mi ukáže nějakého 16-letého kluka, který by měl takovou moc v 16 letech, aby mohl být podepsán pod takovýmhle dokumentem, jo. No, je to, přímo Leonidu Brežněvovi, to tak... Ano, přímo Leonidu Brežněvovi, jo. Mě rozespal. No ne, tohleto opravdu se takhle šíří, ale ono to není jenom proti tobě, ono to je proti všem vlasteneckým těm kandidátům. Já jsem, Vladimír, jestli mohu navázat krátce, byl napaden také verzí, která jako jsem zjistil, že někteří lidé tomu byli ochotni věřit. Představ si, někdo vzal anonymně grafické prvky z mé prezentace v předvolební kampani prezidentské, fotografii, písmo a tak dále a vytvořil falzum, kde je moje fotografie a pod tím je nápis Připojme Českou republiku k Rusku s výkřičníkem Josef Skála, kandidát na prezidenta. Tak jsem si říkal, když jsem zjistil, že kolem toho běží na Facebooku i jako diskuze, že někteří snad jsou připraveni tomu věřit,
tak jsem musel poslat svého právního zástupce na policii, aby podala trestní oznámení na neznámého pachatele. Takže právní zástupce tak učinil, pak jsem byl povolán tak si to vysvětlit. A řekl tady zajímavou pikantérii kolem toho, která možná je příznačná i z jiného hlediska. Ten vyšetřující policista byl mimořádně korektní, férový, jako klobouk dolů. A my jsme se ho tázali, zda jako bude policie mít šanci zjistit, že přeci oni to technicky mohou zjistit, kdo to je v pozadí a tak. A on nám sdělil, že Facebook je americká firma a že ta nám nic takového nedá. A my jsme mu říkali, pozor, ale přeci musí existovat nějaká smlouva mezi Českou republikou a Spojenými státy americkými, že v případě, že se někdo dopouští podobných zhovadilostí, no tak ta druhá strana do toho nějak vstoupí a poskytne pomoc. A ten policista nám se smutkem tváři sděloval, že bohužel ne, a teď tam listoval v nějakých paragrafech a ukázalo se, že jako nemáme šanci, aspoň on to teda tvrdí, my podáme stížnost samozřejmě, a já jsem se ho dotázal tak se smíchem, jak by to bylo v opačném gardu, kdyby nás požádala americká strana, řekněme tamní ministerstvo spravedlnosti, české ministerstvo spravedlnosti, on chudák pověsil hlavu mezi ramena a neříkal raději nic, pač bylo zřejmé, že v takovém případě by se české úřady měly přetrhnout, aby zjišťovali prostě, kdo podobnou zhovadilost v nějakém plněném podobě. Josefe, asi tak. Tak mi vysvětli, jak je možné, že za své příspěvky na Facebooku, jak říká ten policajt amerického Facebooku, jsou stíháni a dokonce ve vyšetřovací vazbě čeští občané. Jak je to možné? Tak já nevím, jestli se podepisují nebo co, to možná, že jsou dohledatelní takhle, ale pak bych to pochopil, že když se tam podepíše vlastním jménem někdo, takže ho mohou najít. Ale v případě, že má nějaký anonym, což může být, tak pak máš svatou pravdu, že je velmi pozoruhodný kontrast mezi tím, že český občan může být dokonce ve vazbě za to, co napsal na Facebooku, tom též americkém, zatímco když někdo napíše zhovadilost o mně, takovou skandalizující pro hlupáky, no tak se je nedohledatelný. Máš pravdu. Existují přeci, a policie ty možnosti má zjistit si tu počítačovou adresu, IP adresu. Dokonce člověk, kluk, který tam napsal pod nějakou přezdívkou, že souhlasil s tím masakrem v tom Christchurch na Novém Zélandu tehdy, tak ten dostal nepodmíněný trest. Tak jak je to možné? Na jednu stranu to jde, na druhou stranu to nejde. S Pepo jsme tady znova jsme tady ve stejné situaci, v jaké byla Československo, to už bylo bez Slovenska, za protektorátu. Za druhé republiky a pak za protektorátu, ano. Ano, takže je to opravdu hrozné. Jdeme dál. Jako kandidát na prezidenta, jak se ty díváš na to, kam nás tahle vláda vede? Dokonce nějaký ekonoma, já ty jména si když to nenapíšu na kus papíru, tak si to nepamatuju. Ta jména, všechno, ostatní fakta, všechno si pamatuju, jména mi vypadávají. Tak napsal, že jdeme, padáme jak letadlo, to napsal Ševčík, myslím. A že nás čeká osud Řecka. Jak bys to ty, takhle prezident má omezené pravomoce, to je celkem jasné, může působit váhou svého úřadu a své osobnosti. Ale jak by ses ty snažil tomu zabránit? Jakým způsobem by se to dalo vůbec udělat? Nejsi první, kdo mi tu otázku klade a myslím si, že mám docela jasnou představu. Ano, my nemáme prezidentský systém, jak se tomu říká, jako je třeba ve Spojených státech, v Rusku a leckde jinde. Takže hlava státu nemůže přes hlavy, abych tak řekl, exekutivy, tedy vlády, o své moci, o různých otázkách rozhodovat. To je pravda. Ale máme také tradici, která sahá až Tomáši Garrigou Masarykovi, kdy s postavou, s osobou hlavy státu, prezidenta, je spojen v očích lidí jeho druhu majestát. Jo? To je možná nadnesené slovo, ale jenom trošku. A
všechny výrazné osobnosti v této roli tak či onak se snažili oslovit širokou veřejnost samostatně přes hlavy teda vlády, ministrů a podobně i parlamentu, oslovit ji určitým varováním, určitým informací, fakty, argumenty a výzvami a v očekávání, že ta veřejnost se ztotožní s takovým stanoviskem a bude vyvíjet mimo parlamentní tlak na prosazení určitých změn a že se také s takovou iniciativou ztotožní přinejmenším část zákonodárců. Že to pro ně bude pobídkou, aby sami znásobili určité úsilí a tak dále. Já osobně bych, kdyby se stal ten zázrak a já bych byl hlavou státu, tak bych samozřejmě postupoval takto, abych neporušoval žádné normy ústavní a zákonné, ale toto podle mého soudu dvojnásob v situaci, ve které se, jak si správně poznamenal, Česká republika nachází, naprosto bezpříkladné situaci, kdy nás tlačí do války s jadernou mocností, což se ještě nikdy nestalo. No. A zároveň jak si na oltář této politiky, a, to je, a oba víme, že to ještě navíc je falešné alibi z velké části, se rozhodli, že vytrestají drtivou většinu českých občanů, podniků, ale i státní pokladnu a veřejné pokladny obrovským krveprolitím finančním a řekl bych ekonomickým, které povede, jak správně poznamenal i docent Ševčík, k tomu, že nám bude utažena dluhová oprátka, on to řekl jinými slovy, ale já tomu říkám tak. No a v té dluhové oprátce samozřejmě je člověk, podnik i stát velmi bezbraný, jako bylo tehdy Řecko. A pak přicházejí ty exekutorské mafie, které za hubičku v podstatě vyvlastňují domácnosti, podniky a z velké části stát, což se v Řecku stalo. Připomínám, že Řecko mělo určitý dluh, nemohlo za něj z velké části samo, bylo do něj dostrkáno i německými dodávkami předražených zbraní, včetně ponorek a podobně. A mělo velký dluh a muselo vydat v podstatě veškeré řízení své ekonomiky, finančního sektoru a podobně do vnějších rukou a tam se rozhovalo o tom, co Řecko smí či nesmí. Navzdory výsledkům voleb, které probíhaly v Řecku opakovaně a chtěli pravý opak. A to Řecko bylo připraveno o ostrovy, přístavy, letiště, infrastrukturní sítě a další, řekl bych, národní majetek. A nehledě na to, to Řecko má stále větší dluh, než mělo předtím, než se tohle stalo. Čili to je skutečně koloniální, brutální podrobení určité země. A nám v České republice přesně toto hrozí. Přesně tak. Navíc není tady síla, která by tuhletu vládu dostala do kolen. Byly tady dvě demonstrace, velké demonstrace, největší, řekl bych, skutečně, protože nepočítám za demonstrace milion chvilek, tam to bylo za peníze. A takže tam ale, podle mého názoru, ti lidé někteří říkali těm příslušníkům nebo těm demonstrantům říkali taková těšínská jablíčka. Ptám se tě, Josefe. Ben Vrábel rozjel petici, chce tam mít 2 miliony podpisů na odvolání vlády a s tou peticí chce jít k prezidentu Zemanovi. Já pochybuji, že se tam vůbec dostane. S tím, že mu ji předá ten balík, ty 2 miliony podpisů, to bude opravdu kolečko. No co kolečko? Trakař, vozej. A že prezident bude konat. Ty jsi člověk, který zná legislativu. Co pak ti lidé, co tam dají ty podpisy, i kdybych tam bylo 3 miliony, si neuvědomují, že tady máme platné zákony a že i kdyby prezident milionkrát chtěl, takže to udělat nemůže, anebo snad může? To se ptám já tebe. Já nejsem právník, Vladimíre, a znám 2 výklady těchto paragrafů a nechci vůbec dělat rozhodčího mezi těmi, kdo říkají, že to udělat nemůže a někteří říkají, že vlastně to udělat může v kritické situaci. Skutečně to mi nepřísluší a nebudu zdržovat ani posluchače svými poloamatérskými výklady tohoto typu. Ale pokud je o meritum té věci, já osobně, když se narodil ten nápad, že pozbírat 2 miliony či 2,5 milionu podpisů, tak jsem vyjádřil názor, že
to není konec konců podmínka, že bude tolik podpisů, protože to ani nelze sehnat tak rychle. Ta situace je příliš vážná na to, aby se mohlo čekat na pozbírání dvou či 2,5 milionu podpisů. Tady je přeci důležité to, že země skutečně naše je na prahu mimořádně vážné krize a svého druhu civilizační sebevraždy. To není nadsázka nějaká. Protože jakmile by došel plyn a pak by ještě mohlo dojít k blackoutům, protože by lidé přešli tam, kde byly na co zřešili, abych tak řekl, na plyn, na elektřinu, tak může dojít k blackoutům a to by mělo obojí následky opravdu tragické. Velmi tragické. A v takové situaci hlava státu podle mého soudu mám právo, dokonce povinnost, nějak energicky konat. Jo? Já teď nebudu rozvádět jak. Každopádně si myslím, že není dobré, když hlava státu v takové situaci v podstatě mlčí k těm otázkám, což je náš případ. Ano, bohužel. Což si myslím, že nevím, proč to je, znám různé interpretace, nemám pro ně doličné předměty, ale obávám se, že pan prezident vstoupí do povědomí a chcete-li do historie, ne těmi kroky, které kdysi v minulosti byly i pozitivní, když ne všechny, ale obávám se, že prostě poslední měsíci svého panování na radě. Nevím, jestli mu to bude dělat dobře, ale to konec konců není rozhodující. Takže já si myslím, že ten tlak je třeba vyvíjet. Žel v parlamentu opozice je v menšinovém postavení, čili ona může kritizovat a tak dále, ale nemá, řekl bych, zákonnou možnost tu vládu, abych tak řekl, svrhnout. Čili každý mimoparlamentní tlak energický pochopitelně je ku prospěchu věci, ale já bych to nevázal právě na ty 2 miliony. Já si myslím, že to není vůbec takhle třeba stavět, že je třeba... A zase nám to vypadlo. Tak zase musíme obnovit. No co se to dneska děje? Že by to někomu tak vadilo, tento pořád. No jo, je to... Nejde, zkoušíme to dál. Tak to budeme zkoušet dál. Nejde. Tak je tady mi to píše, že je offline. Tak u nás to vypadá, že to je normální, ale je to asi někde na trase. No nicméně já zkusím zavolat po telefonu panu Skálovi, že bychom toho dodělali. No ještě ho zkusím, já ho tady nemám, ten telefon, aby to tady nevyzvánilo. Už to jde. Nám nějak nepřeje technika. No, nepřeje nám technika, byl jsi offline. No právě, já nevím, kdy moja slova skončila. Ty jsi o tom říkal, že no v podstatě si dokončil, že nebudeš, že to je dobře, že to nemusí být 2 miliony, ale že je dobře, že se musí vyvíjet nějaký mimoparlamentní tlak, ano. Protože opozice je v podstatě, nemá možnost nějak to svrhnout tuhle tu vládu. Takže ano, ona, to je v podstatě... Ano, nemá dost hlasů. Nemá, no. A já bych možná, Vladimír, jestli mohu doplnit ještě jeden důležitý moment, který si myslím, že je zatím určitou slabinou. Já jsem přesvědčen, že je třeba znásobit snahu o vzájemné provázání úsilí parlamentní a mimoparlamentní opozice. To si myslím, že je určitou slabinou a bylo by dobře zapracovat na tom, jak si tohle vylepšit. Já když Ivan David slavil 70. před pár dny, tak jsem tam samozřejmě zašel. Mluvil jsem s Tomiem Okamurou, mluvil jsem s Radimem Fialou a s dalšími. A tuhle myšlenku jsem jim, jako řekl bych, důrazňoval a vyjádřil jsem i svoje odhodlání osobně k tomu maximálně přispět. Myslím si, že to. Tak a to je moje další otázka. Byly tady 2 velké demonstrace. Oni byli 3, protože v té Ostravě byla také poměrně velká demonstrace. Tam jsem dostal informace, že tam bylo mezi 15 a 20 tisíci lidmi, tak já tam nebyl, nevím. Nicméně, Josefe, množí se útoky právě z těch,
úst, které na těch demonstracích volali po sjednocování, tak se množí teďka informace nebo slova, která napadají jedinou parlamentní stranu vlasteneckého zaměření, tedy SPD. A dneska jsem poslouchal toho Žarka Jovanoviče, Stevie Raptor, který se chtěl vyjádřit k tomu sporu Vrábel Havel, ale většinu toho svého pořadu, mimochodem ten člověk by vůbec neměl veřejně mluvit, protože to je něco příšerného, tak se věnoval tomu kydání hnoje na SPD. Přidal se k tomu pan Vrábel, který taky několikrát kydal hnůj na SPD. Musím říct, že jsem slyšel vyjádření pana Havla, který, a ten tady u nás byl u Zdeňka Chytry v rádiu, který jedinej proti tomu neřekl ani slovo. Josefe, proč to ti lidé dělají? Oni jedním zdechem volají po spojování, aby ta opozice byla jednotná. A stejným dechem dehonestují vší silou jedinou vlasteneckou stranu ve sněmovně, jejíž práci každý může sledovat v tom parlamentu. Můžeš mi tohle vysvětlit, proč se to děje? Já to nechápu. Vladimíre, respektive chápu, ale chtěl bych to slyšet od tebe. Ty jistě víš, aspoň doufám, že vždycky to tak bylo, že země by nikdy jedno jediné slovo tímto směrem nevypadlo. No, já vím. Putníky okopané i, když to řeknu hodně diplomaticky, z levicových řad, za to, že jsem nikdy nepřipustil, aby se vykládalo o Tomiovi a jeho kolezích, že to jsou nějací náckové a fašisti a xenofobové. Takže já mám si plné morální právo v tomhle se nějak vyjadřovat. Za druhé, já dnes také v životě mě nenapadlo vstupovat do těchto sporů jako jakýkoliv rozhodčí, prokurátor obrazně řečeno, nebo něco na ten způsob. Mě třeba mrzí všechny tyhle konflikty a ty víš, že jich je víc. Ano. Jak z jedné strany nepopírám to, co ty říkáš, tak z druhé strany i na můj hlavu padají někdy výroky velmi nepěkné, prostě z úst, která, kde si to myslím, nezasloužím. Ale já vůbec na to nebudu jako reagovat. Já nebudu stejným způsobem reagovat. Ne, já jsem se zavázal, že v těchto sporech budu znovu a znovu zdůrazňovat to, co jsem řekl dvakrát na Václavském náměstí. My teď potřebujeme co možná produktivní, efektivní, tehdy tam jsem použil méně učených slov, méně cizích slov, jednotu, spolupráci celé vlastenecké fronty od nás na levém pólu až po vlasteneckou demokratickou pravici a opačným směrem od vlastenecké demokratické pravici až po nás na, řekl bych, civilizované levici. Jo? A budu to říkat dál a dál, ať už kdokoliv, cokoliv do toho hází vidle, já si nenechám prostě vnutit tuto optiku a vůbec ten, jako to, tu tematiku. My musíme usilovat o co možná širokou frontu za demisi vlády a za zásadní obranný vývoj naší země, její vnitřní politiky a samozřejmě i zahraniční politiky. A souhlasím s tebou, že je prostě nechutné se dívat na to, jak se lidé urvou ze řetězu a teď si řeší nějaké svoje, já nevím, osobní problémy nebo si vyřizují nějaké účty, nebo proč to dělají, já nevím. Já to dělat nebudu prostě, jo, a chci k tomu vyzvat i všechny ostatní a mám radost z jedné věci. Lidé si toho všímají víc a víc. Říká Hergo, ten Skála, no, to on se udrží v tom, jo, a já jsem rád, že to tak lidé vnímají, že to lidé vidí, že já si nenechám vnutit žádný takový střet. A pokud jo, ono to má ještě jeden rozměr, jo. Na tom náměstí i někteří vystupovali z velmi takových bojovných, řekl bych, doktrinářských pozic. Jakože jeden tam třeba docent vykládal, že vlastně tu krizi zavinil Marx a komunistický manifest, že to přišlo z Německa. Takové hlouposti. Když slez z toho pódia, já jsem říkal, pane kolego, přestaňte tady víc ty včerejší války. Já je taky můj míst. Jako, a já je neprohrávám. Já mám nabito do hlavní. Ale je zásadně nepovedu. Přestaňme rozbíjet prostě tu slibnou kooperaci nás tady všech proti té vládě. Budeme-li vést včerejší války, no tak prohráme v těch dnešních. To je velmi jednoduché. A tím se budu řídit naprosto důsledně a nikdo mě z toho jako nesrazí z téhle cesty, protože a
jsem si jist, že doba potvrdí její správnost. Josefe, další takový dotaz na tebe mám. No. 3. září bylo podle některých, podle oficiálně 70 tisíc, to je nesmysl, podle, já jsem tam četl od 120 až do 150 tisíc lidí, těch 120 tisíc bych, já osobně si myslím, že je odpovídající. Bylo to opravdu spontánní, byla to nádherná akce, moc se mi to líbilo, byl jsem rád, že se lidi zvedli konečně, protože se jim jedná už o samotné bytí či nebytí, oni si to už začínají uvědomovat, ale to bylo 3. září. Za 3 neděle na to byly volby a i tam zaznělo, že ty volby jsou klíčové, aby se rozkejvala ze spoda ta pětikoalice a eventuálně se rozhádala. A k těm volbám potom přišlo 45% lidí. Já jsem přesvědčený o tom, že z těch 120 tisíc lidí u těch voleb byli všichni. Ale co se pro Boha musí stát, aby ten český národ zvednul ten zadek a šel ukázat, že jsme potomci husitů, že jsme potomci moravských bratří a že nejsme žádní moravcovi kolaboranti. Vysvětli to, proč se tohleto děje, co to je za národ? Řekl si to barvitě, to víš, že to mrzí i mě, ale já se nikdy nechci, to tím nechci z toho obviňovat tebe, z toho, co teď řeknu, dostat do pozice jakési jenom výčitky lidem, kteří něco málo chápou a měli by být moudřejší a rozhodnější a tak dále. Jistě, že bych si to přál, ale já se obávám, že ve finále je to i do značné míry důsledek toho, nakolik pracujeme my, kdo máme to poznání šířit. Samozřejmě s vědomím toho, že naše technické a jiné možnosti jsou nepoměrně menší, než jaké má v rukou ta přesilovka lži, demagogie, dezinformace a manipulace a tak dále. Ale prostě nezbývá, než znásobit naše úsilí, zvýšit jeho přesvědčivost, protože já se obávám jedné věci. Ano, lidé se možná dočkají šoku, který nemá obdoby. Připomenu, že ani krátce po druhé světové válce drtivě většině lidí nehrozilo, že doma budou mrznout v zimě, jako teď. Jo, to je něco totálně nového. Přitom objektivní příčiny to má nulové. Plynuje, kdyby nechal vybuchovat plynovody, tak plynuje stejně, jako prostě bylo předtím v zásadě. A elektřinu vyrábíme lacino a tak dále, všichni vidí, jak to je. Takže lidé mohou projít strašným šokem. Já se obávám, že ta vláda snad ví, že snad to nejsou až takový hlupáci, že by nevěděli, kam nás to zahání. A pokud to dělají teda vědomně, tak já se obávám, že jejich scénář možná je takový, že až by lidé byli vysloveně zaskočeni tou děsivou civilizační zpátečkou a svého druhu sebevraždou a možná situací, kdy, jak to řekl před časem i člověk z opačného pólu příjmového sociálního Pavel Tykač, lidé mohou umírat, zejména starší lidé a děti, vysloveně umírat následkem toho, co se stane, tak já se obávám, že potom drtivá většina lidí sice dojde k novému poznání, velmi krutému, ale bude bojovat o holé přežití. A organizovaná akce, která by zlomila své voli a zvůli těch, kdo nás ženou do těchto děsivých situací, bude velmi limitována. Já jsem dokonce na poradě těch, kdo organizují ta Václavská náměstí, když tak řeknu, vyslovil toto pondělí žádost vůči lidem, kteří jsou kvalifikováni v těch bezpečnostních a navazujících otázkách, aby rychle vymysleli způsob naší komunikace za situace, že třeba opravdu nebude plyn a vypadne proud a budou blackouty a možná bude velmi obtížné se spojit i po mobilním telefonu a podobně. Jak vůbec v takové situaci lze zorganizovat lidový odpor proti takové šílené zvůli a ohrožení elementárních národních zájmů. To není vůbec snadné. Já jsem ti malinko utekl od otázky, ale já se obávám, že jsem utekl k velmi závažnému a teda šíleně alarmujícímu a varovnému aspektu. Pač ono to k tomu možná směřuje. Ano, ono to nemožná. Já bych řekl, že k tomu směřuje
to skutečně. A já ti jenom řeknu, já jsem tady před 8 nebo 9 lety, ještě na minulém vysílači, měl pořad plány NVO, historii, jak vůbec se dali dohromady v roce 1875 Adam Weishaupt v Bavorsku a tak dále, jak se k tomu dostali Rothschildové, Rockefellerové. A tam ten plán byl na první čtvrtinu 21. století byl takový. Totální schudnutí populace, která se měla udělat vymyšlenými, připravenými pandemiemi, to jsou ty lockdowny a takové ty zrůdnosti, jakože se nesměly v krámech, byly zalepeny dětské oblíkání, aby se to nemohlo koupit, když tam jenom potraviny, to je zrůdnost. Totální zničení soukromého vlastnictví, co se nás tady čeká, prosím pěkně, a potom nastolit nepodmíněný nízký příjem, který člověku umožní přežívat, nikoli žít, ale přežívat, spojený s digitální měnou, a tím bude umlčen jakýkoliv odpor. Přesně toto bylo naplánováno, toto jsem tam před těmi 9 lety četl a byl jsem označován za blázná, za strašáka. A je to tady. Josefe, jak se tomu plánu bránit, protože to dělají ty nejbohatší lidi světa, ty bankéři nejbohatší, že držejí 98% majetku světa. Říkáš to naprosto přesně a jsem rád, že jsi zamířil i k těm zvlášť zákeřným a podlým plánům, jak člověka zahnat do existenční tísně a zároveň mu vzít možnost z ní nějak vyskočit, protože, jak říkáš správně, ta digitální měna, která by měla být nastolena nebo zavedena po zrušení nynějších měn, a tedy odepsání v podstatě gigantických dluhů bankrotářů z řad oligarků a tak dále, tak to je naplánováno přeci tak, že ten nepodmíněný základní příjem by byl velmi selektivní. To znamená, ten, kdo by se choval velmi loajálně vůči úřadům, tak by měl, řekněme, jakýchsi 100 jednotek měsíčně a mohl by je utratit a víc ne. Ale kdo by si příliš vyskakoval, tak by se najednou zjistilo, že on má 50 těch jednotek. A kdyby se vyskakoval někde kriticky ještě 2x, 3x, tak by možná měl 20-30 jednotek. A to si nikdo nevymýšlí, to si necucáme s palcemi dva. Vladimíre, ty víš, že... Tak, vždycky, když se řekne, mluví o něčem velmi důležitém, tak to vždycky vypadne. To není normální. Já ho zkusím, Pepika, zavolat znova. Tak tohle to není normální. To je evidentní záměr, že nám to nějakým způsobem schazují, protože teď... Slyšíme se? Ano, už se slyšíme, Josefe. To, hele, teď jsem říkal, že to není, to není normální toto. Tohle je zvláštní, no. To, byl jsi přerušen v tom, že když někdo nebude poslušnej, takže místo 100 jednotek na běžnej život, ale přece jenom život, dostane třeba 20 nebo nic. Tak, přesně. A jako každá špinavost, tak i tato má samozřejmě svůj rub. A ten rub spočívá v tom, že se týká už nejenom nejnižšího, řekl bych, patra suterénu či přízemí sociální pyramidy, ale tady jsou na ráně i majetky lidí, kteří podnikají a kteří jako třeba i čestně, nebo možná ne zcela čestně, ale nahromadili určité jmění a podobně a mohou spadnout do té samé jámy prostě. Takže je velkou výzvou pro vlastenecké síly umět zmapovat, ty jsi se mě ptal na to, co umět zmapovat tohle všechno a řekl bych, předestřít široké veřejnosti celou pravdu o tom, co nám hrozí. Popravdě řečeno, tak opoziční kritika, jak mimo parlamentní, tak někdy parlamentní, je někdy trošku úzce pojatá a je to takový boj o to, co komu dá stát nebo nedá stát zítra a pozítří. A aniž by se třeba dostatečně uvažovalo nahlas o tom, že cokoliv se teď někomu dá, no tak to bude na dluh těch samých prostě daňových poplatníků. A já si myslím, že to je první věc. A druhá věc, a
ano, znovu se opakuji, nám tato situace dává šanci, nevídanou šanci, propojit úsilí mimořádně širokého spektra, nejenom názorů, ale i zájmů, sociálních skupin, tříd, chcete-li, profesí a tak dále. Na tom je třeba velmi intenzivně pracovat, až se nám to podaří, tak ta druhá strana bude jak ten Andrzejův vlhatý císař a my prostě porazit můžeme. Já si myslím, že to je reálné a musíme hodně spěchat, protože oni nás chtějí postavit před hotovou věc. To jako oni spěchají a například ta dnešní, ta letošní zima, pokud se ocitneme v situaci, že opravdu lidem bude doma hodně zima, tak místo, aby proti sobě obrátili vlnu organizovaného odporu, tak proti sobě budou mít jaksi napůl zmrzlé domácnosti, které budou bojovat o to, aby měli co jíst a aby neumrzli. A to je sice šílené a pro tento režim je to teda děsivá vizitka, nicméně pro okamžitý odpor proti takové politice, to bude velkou komplikací. A ono to bude ještě o to těžší, a to je moje další otázka. V novinách teďka to trošku řekl uvíc jako šířeji. Všichni si pamatujeme, jak nás tady, už jsem se v tom krátce zmínil, jak nás tady díky tomu vymyšlené pandemii, která pandemii nebyla, jak nás tady omezovali šíleným způsobem na lidských právech. A teďka jsem zase každý den čtu, jak přibývají pozitivně testovaní, jak přibývají už té 6 tisíce, já nevím kolik. Samozřejmě s podzimem přichází k období klasické chřipkové období, že jo? Nemáš, Josefe, obavy, že oni to zase navlíknou na nějaký vymyšlený covid a dají zase nějaké lockdowny jenom proto, aby až lidi začnou mrznout, až nebude pořádně na krámech k dostání laciné nebo potraviny tak, aby si to mohli koupit, když zaplatí všechno možné, tak aby nemohli do těch ulic, aby nevzali vidle a nešli na ně? Nemyslíš si, že oni zase k tomu sáhnou a vyhlásí nouzový stav? Tak oni mají několik potenciálních témat, která mohou být zneužitá. Samozřejmě může to být ta válka východně od nás, může to být výskyt nějakých respiračních onemocnění, která budou dovedena. Jejíž obraz bude uveden do absurda, to máš svatou pravdu. A ano, já mám obavy z toho, že až lidem bude docházet víc a víc, že jsou zoufale podváděni a to ke své naprosto děsivé škodě, tak zřejmě bude muset moc, která to má na svědomí, vynášet ještě skandálnější trumfy. A ty trumfy jsou vynášeny v podobě, která apeluje na lidský strach. To je to nejhorší, to je kšeft se strachem. Kdo by se nebál respirační onemocnění, když mu od rána do večera říkají, že na něj může umřít, třeba že předtím by na něj neumřel. Většina lidí prostě nedokáže potlačit takové pohnutky, já jim to nemůžu vyčítat. Kdo by se nebál šílených teorií kolem konfliktu východně od nás, které to všechno obracejí často úplně z hůru nohama a vyprovokovat opravdu panickou hrůzu a panický strach, no tak pak v takovém prostředí se dá manipulovat s lidmi a prosazovat naprosto nehorázné věci mnohem snáz, než kdyby lidé byli v relativním klidu a mohli více méně racionálně uvažovat o tom, co je v jejich zájmu a co v jejich zájmu není. Ano, je to snaha zahnat nás do naprosto umělých podmínek a mít naprosto falešné alibi pro zásadní omezování toho, co zbylo z našich práv a svobod. Nesporně, to máš svatou pravdu. Já tady mám ještě jedno téma, který jsem chtěl s tebou probrat jako s prezidentským kandidátem. Velice závažné téma, ty už jsi se toho krátce dotknul. Ale Josefe, protože máme 3 minuty do konce první vysílací hodiny, tak já si to téma nechám na po přestávce. Je to téma Ukrajina válka, protože já z ní mám ohromný strach, ale zeptám se tě na jinou zatím ještě věc, to bude až potom. Ty jsi byl na těch shromáždění, byl jsi na těch proč, prosím, a to se mě hodně lidí ptá, já jsem slíbil, že se na to zeptám a tak já se snažím plnit sliby, když jsem jim to slíbil.
proč se tam prezentuje pořád Kateřina Konečná, když nekandiduje nikam? A jsou to je to kandidatura tvoje na prezidenta, ale na veškerých zasedáních v televizích všude tam funguje Kateřina Konečná. Někdy mluví dobře, já jsem ji slyšel, kde jsem říkal, no to snad ani není ona. A někdy by to, co říká, je na facku. Proč tam v pořád takhle leze, mi řekl? Tak to pojďme rozlišovat asi, v zásadě asi máš na mysli dvě věci, nebo dvě skupiny těch možných vystoupení, no, kategorie. První jsou televize, jo, a rozhlas, ano. Ano. Ta Kateřina je jediným dneska zákonodárcem, chceš-li, nebo teda poslancem za KSČM. Je jedinou naší europoslankyní a jak víš, tak v České republice už ani ve sněmovně, ani v Senátu poslance nemáme. No, no. Takže to jí bonifikuje k tomu, aby jí zvali prostě do různých relací a podobně. Mě zvali na CNN Prima ještě někdy v dubnu nebo tak nějak, možná v květnu. A pak došlo k té výměně s senátorem Hilšerem. Možná si na to vzpomeneš, kdy to viděl. Snad to nevyzní sebestředně, ale on si teda naběh opravdu kapitálně. Ivan David musí za to znovu poděkovat, to udělal takový sestřih, pustil to Facebookem a sociálními sítěmi a i řada stoupenců, desítky, ne, stovky stoupenců toho Hilšera mu v podstatě nafackovali, řekli, proboha, prostě jsi takový hlupák, že se necháš takhle až prostě odhalit na břeh, prostě, jaký jsi hlupák, jako to. No a od té doby já mám tak říkají zaracha i na té CNN Prima, protože to se očividně nehodilo do krámu. A tak to je první tam. Nikdo jiný v podstatě, no takhle, Jiří Dolejš občas je zván televizemi, jako víme proč, k nám patří tak nějak podmíněně, když to řeknu hodně diplomaticky. A to se líbí režimním médiím, takže občas samozřejmě, je protože on je pátá kolona topky. Tak, takže to je samostatné téma. No a pokud je o veřejné akce, tak možná si zaznamenal, že na té první demonstraci 3. září já jsem byl od samého počátku uváděn mezi vystupujícími, což mě velmi potěšilo, já jsem si o to nemusel vůbec nijak říkat. A byl jsem na té tabuli takové s těmi dalšími, kteří tam o to vystupovali. A Kateřina nevystupovala, nebyla pozvána na tu demonstraci, na pódium. A potom na tu druhou demonstraci pozvána byla, protože tam byla snaha, jak si vyvážit určitý, byl tam, že Jarda Foldyna pozván, tak aby tam jako, já jsem tam záměrně nevystupoval, jako že za KSČM, já nejsem žádný funkcionář vysoký KSČM, já jsem ředitel Institutu České levice, což je badatelsko-vzdělávací instituce, no a jsem teda kandidát na prezidenta, dobře, ale nejsem za KSČM, já jsem za České vlastence. Čili Kateřina tam byla pozvána po druhé, no a dostala slovo. Takže to bylo, já v tom nevidím nějaký svou intriku, naopak já si myslím, že to bylo proto, aby tam prostě byla určitá vyváženost politická. A popravdě řečeno, Vladimíre, teď nechme stranou osobní parametry kohokoliv z nás. A jeli na pódium zváni i lidé prostě z komunistické strany, tak to já nepovažuji za něco záporného, jo? To jako to snad ode mě nikdo nemůže chtít. Pokud je o určité niance v názorech, zkusme pochopit, že tak jako já zásadně nekádruji nikoho prostě z kolegů třeba z SPD a podobně, tak tím méně budu tady vynášet. Jasně. Kateřině Konečné, rozumíme si, doufám. Tyto otázky ano, ono je jsem trošku, dostal. Jsem já, tak takhle jsem prostě to je a já myslím, že když někdo od nás chce, abychom se navzájem či sobě vymezovali, že snad soudný člověk pochopí, že to je hloupost. Tak vážení přátelé, Josefe, my si dáme teď 4 hodiny přestávku. Dobře. A po té přestávce se budeme věnovat chvilku, než dám prostor posluchačům, tak se budeme věnovat chvilku té nešťastné válce na Ukrajině. Dobře, ano. Takže za čtvrt hodinky. Ano. Ji máme po přestávce a já volám Josefa Skálu. Pepo, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobře. Tak ještě jednou přeji dobrý večer. Tobě i všem divákům také dobrý večer. Diváky tak nemáme, posluchačům. Divákům a tady jsou posluchači, omlouvám se. Já uvedu tu otázku vtipem, který se mi líbil, když jsem si přečetl někde na Facebooku. Chlapík chytne na zahradě zajíce. Chytne ho za zadní nohy
A než ho majzne za ty uši, tak přijde k manželce domů do kuchyně a říká, hele, chytil jsem zajíce, uvaříš ho? Jak ho můžu uvařit, když nemáme plyn? No tak ho upeč. Jak ho můžu upíst, když nemáme elektriku? No tak ho upečeme na grilu. Jak ho chceš upíct na grilu, když nemáme volej, protože není? Oh. Tak on z taky jde, hodí toho zajíce živýho přes plot a zajíce tam postaví na zadní nohy a křičí sláva Ukrajině. To slyšet někteří strážci víry, tak asi se v nich vaří krev, Vladimíre. No ne, ale jak se na to prosím tebe díváš, na celý ten problém, protože já mám takový dojem, už o tom mluvil Biden, už o tom mluvil Zelenský, já se totiž obávám jedné věci a měl bych rád slyšel tvůj názor, že tam může dojít útoku pod falešnou vlajkou s nějakou omezenou jadernou zbraní, co se hodí na Rusy, a to může být jako záminka k vypuknutí jaderné války, no a pak nás teda veme čert. Tak máš pravdu, asi po té, co si někdo neváhal dokonce zdecimovat plynové plynovody pod mořem, jenom aby přitlačil ještě víc na Evropu a na nás, na všechny, aby nás zahnal do situace, o které ten dokument Rand Corporation z 25. ledna říká, že jde o to přetáhnout z Evropy do Spojených států 9 až 12 tisíc miliard dolarů, tak různými cestami dovede si představit asi jakými, včetně toho, že se tam stěhují velké výroby a tak dále a tak dále. Tak já si myslím, že hranice psychopatie jsou nedozírné. A dokážu si představit i po zkušenostech s chemickými zbraněmi údajnými v Sýrii a tak dále a tak dále. Dovedu si opravdu představit. A já sice nejsem věřící, takže se nebudu modlit, ale já chci věřit, že například generalita skutečných vojáků a ne lidí, kteří si představují válku jako počítačové hry, a nebo našeho pana premiéra, který podle mého soudu, jak to myslím, Jarda Štefes někde napsal vtipně, si možná myslí, že válka je to, když on říká, že jsme ve válce a jezdí na různé summity a tak dále a to, že je ta válka i pro nás, jo, no tak ty generálové naštěstí snad vědí, že co to je ta válka, viděli ta lidská utrpení, byť se toho účastnili třeba na straně agresora a mám na mysli ty zaoceánské a připustme, že se hrají nějakou sklidňující roli. Oni to dokázali už několikrát. Já stále věřím v tuhle poslední instanci. Vzpomeň si, když Churchill vymyslel ten plán nemyslitelné unthinkable. Ano. A chtěl 1. července zaútočit na Sovětský svaz spolu s Amerikou a s dokonce německými divizemi, které nebyly ani odzbrojeny a z částí těch pravicových polských nacionalistických seskupení. Tak mu to musela rozmluvit britská generalita. Mu řekla, pane premiére, to ne, to jako, to by špatně dopadlo a veřejné mínění by se obrátilo proti vám. A podobně tomu bylo to Semálový, když hrozilo už bezprostředně, že bude napadena Sýrie, podobně jako byl napaden Irák, Afghánistán, Libie a tak dále, přímým vojenskou jaksi agresí, tak nejenom, že sehrál tehdy s tím Kerrym, Lavrov sehráli zaplať pambu, říká ateista, ale tehdy za Obamou zašli vysocí generálové američtí a řekli mu, že toto už by bylo tak přes čáru, že by se to dalo velmi těžko obhájit. A to nešlo ještě o jaderné zbraně. Takže já chci stále věřit, že ti vojáci přeci jenom, kteří vědí, o čem to je, že snad budou mírnit horké hlavy z politiků, kteří nemají vůbec ponětí, jak ta válka vypadá. A pletou si to s tím. Ale jinak s tebou souhlasím, že to nebezpečí tu je. A já, když dovolíš, položím jenom dvě otázky. První, ty, co se tady tak strašně tetelí na to, že by jako porazili jadernou velmoc, tady poprvé v dějinách naší země, to nikdy z Prahy nikdo takový cíl nevyhlašoval. Co lidé málo uvědomují. Tak zkusme si představit, že by dokonce teda došlo na jejich slova a že by tam byl na stole nějaký nový Jelcin a já nevím, co by se stalo takového. Tak já vždycky každému z těch fanoušků podobného scénáře kladu jednu otázku. Kolik by potom stál plyn, který by k nám proudil ze Sibiře?
A ty víš, že to je otázka řečnická, že by určitě nestál 6 korun, ale stál by mnohonásobně víc, protože by ho dodávali naši strategičtí spojenci s příslušnou spojeneckou přirážkou. Ano, ale to je prostě takový, s hořkým smíchem to říkám. Mm-hmm. A bohužel obě strany jsou v situaci, kdy, a ta Ukrajina tam hraje roli pimprlete, to nemá absolutně žádnou v tom kompetenci a pravomoc, to je hříčkou v rukou někoho jiného, tak je pravda, že Spojené státy jsou ve velmi špatné situaci ekonomické a jiné a potřebují někde se domoci nějaké kořisti a nejenom Spojené státy. A je pravda, že Rusko, pokud by prohrálo ještě jednou jako za Gorbačova a Jelcina, tak ví, že by to pro něj byla fatální rána prostě s děsivými následky. Čili ta sázka na obou stranách je vysoká. Hmm. A i proto to riziko jako konfliktu, který by mohl přerůst v jaderné ohňostroje, bohužel je podle mého soudu docela vážné. A ty máš pravdu, že někteří už předvedli mnohokrát, že se úderu pod falešnou vlajkou, false flag of rape, a že jako záruku, že by se snad nedopustili něčeho podobného, já bohužel neznám. Ona taky neexistuje. Já jsem četl takový, nevím, jestli to by bylo skutečně vyjádření čínského diplomata, když se ho ptali, kdo byl proti postavení Nord Streamu 2. Spojené státy, odpověď. Otázka. Kdo měl zájem na tom, aby nedodávalo Rusko plyn do Německa, do Evropy? No, Spojené státy. A kdo na tom nejvíc vydělává, když teď ten plyn neteče? No, samozřejmě Spojené státy. Tak mi řekněte, kdo stojí za těmi výbuchy u toho Nord Streamu 1 a Nord Streamu 2? No, to nemám ponětí. To je hezky řečeno diplomaticky. Já jsem si přečetl nějaké analýzy a informace o tom, jak probíhá vyšetřování těch neuvěřitelných zhovadilostí, k nímž došlo pod mořem. A dvě krátké poznámky, jestli mu, abych nezdržoval. První, někteří experti přicházejí, a to je k následkům, ale k viníkům, přicházejí se zjištěním, a to je děsivé zjištění, že tento teroristický útok způsobil takový únik metanu, který lze srovnat s provozem automobilů v Evropě za, snad někdo říká, až za 20 let. Ano, ano. A kde je ta? To bude mít ty všichni, co se tady dušují žvásty o zelené revoluci a o tom, jak musíme snížit stavy skotu a já nevím čeho všeho, tak najednou stojí na straně viny tak neuvěřitelného rozsahu, přičemž údajně to může mít za následek i takovou řetězovou reakci, jakože bude rychle tát ledovec na jedné z těch islandských sopek zejména. Ano. A ona toto může způsobit, že dojde k její erupci s dalekosáhlými, nedozírnými následky pro možnosti produkce potravin v Evropě a tak dále a tak dále. Tak to je jedna informace, kterou samozřejmě Česká televize nám nepoví. A pokud je o to vyšetřování, tak je známo, a Česká televize a podobné zdroje o tom také nehovoří, že oni to chtějí vyšetřovat, aniž by byl jakkoliv připuštěn kdokoliv z Gazpromu a jeho dceřiných firem, které bezprostředně jaksi provozují a jsou spolumajiteli těch plynovodů a tak dále, což je něco naprosto nehorázného. Jo? Oni tam chtějí upéct zase nějaké vysvětlení, které bez účasti těch, kdo jsou bezprostředně poškozeni tím a kdo stavěli ten plynovod a tak dále, to je něco naprosto nevídaného, jo? Ale bohužel zatím to tak je. Co se divíš, když se vyšetřovala MH17, ze kterého obvinili Rusy, tak nesměli být ruští odborníci, kteří tvrdili, že mají nějaké věcné důkazy, nesměli být do vyšetřovací komise přizváni a taky tam nebyli. Máš svatou pravdu. Já, Vladimír, jednou kratičkou poznámku ještě, asi přejdeme už dotazům, ale ano. Ten, kdo se raduje, že budou úplně roztrženy na dlouhou dobu poničeny vztahy z východně, abych tak řekl, od naší země, že tam nejde jenom o Ruskou
federaci, tam jde i o Čínu, Irán a spoustu dalších prostě zemí, tak na nás uvalil, nebo se pokouší uvalit strašlivou škodu. Protože velmi zjednodušeně řečeno, ale stručně, které zdroje pro nás nepostradatelné nám dodá někdo za přijatelných cenových a jiných podmínek z území západně od Aše? Pro mě je to řečnická. A stejně tak je pro mě řečnická otázka, kdo nás západně od Aše dobrovolně pustí do role suverénních hráčů na tamních trzích poté, co se z nás stal koloniální či polokoloniální poskok, který za malilinkou marži a někdy za výrobní náklady dodává jakési subdodávky a tak dále a vůbec nesmí, není mu dovoleno, aby hrál roli, kterou hrál po dlouhé desítky. Tak to zase vypadlo. Tak to musíme znova zkusit znova obnovit. To není normální. Ten Skype chodil normálně. Byly tam problémy, když tady byl pan Koller, který vysílal z chalupy, kde měl velmi slabý signál, ale tady ten signál ukazuje hodně. Takže já to budu zkoušet pořád. Tak. Tentokrát máme opravdu tedy technicky zaděláno kýmsi. Ano. A velmi zajímavý pořad. Přesně, někomu to strašně vadí. Tak jdeme na ty otázky. Ano. Vemu první SMS-ku. Přeji příjemný večer. Považuji vás oba za jedny z nejzásadovějších a především nejbystřejších osobností. Oceňuji a to hluboce vaši statečnost, jak neskresleně podáváte informace, než je nám z médií předkládáno. Patří vám veliké poděkování, protože otevíráte lidem oči a obzory. Mám otázku, zda smrt slušného českého politika Miroslava Lansdorfa nebyla způsobena trestným činem. Děkuji za odpověď, Ilona Burešová ze Svitav. Ta otázka visí ve vzduchu již přes 6 let. Míla zemřel v lednu roku 2016 a okolnosti jeho smrti byly skutečně více než podezřelé. A když paní Vlasta a její zástupci právní se dožadovali od švýcarských úřadů směrodatné dokumentace o zdravotním stavu a o tom, zda Mílovi byly podány ty léky, které on tehdy potřeboval, měl cukrovku a zvýšený tlak a tak dále, tak se ukázalo, že tu zprávu lékařskou vyhotovil nakonec po velkém naléhání ten, kdo nesl odpovědnost za to, že Míla ty léky a tak dále nedostával. Takže to je kontext, který si každý vysvětlí, podle mého soudu, kdo chce, tak si ho vysvětlí pravdivě. Přímé důkazy na sebe samozřejmě nikdo tam odsud nevydal, ale už tato okolnost je zvláštní a vzpomeňte si ty strašlivé žvásty, že Míla měl odvést kufru 420 milionů euro a takové hovadiny. Prostě jako ten fakt, že půl hodiny poté, co tam došlo k tomu konfliktu a jeho zavřeli do vyšetřovací vazby nebo to zadrželi, tak pověděl jeden český týdeník a tak dále. To byla nastražená past, která zřejmě kalkulovala s Mílovými zdravotními problémy a já nevím, jestli mu tam přilili něco do kafe, to jak si nedokážu tvrdit, nemám pro to nejmenší důkaz, ale je fakt, že to byl velký minimálně to byl velký útok na jeho zdravotní stav, který mohl sehrát rozhodující roli. Já jsem o tom taky přesvědčen, já jsem tenkrát četl vyjádření jeho manželky, tedy jeho vdovy, která to tam v podstatě řekla jasně, že oni mu nedali ty léky, které on měl v autě, nedovolili mu je vzít a tím mu přivodili právě ten špatný stav, na který potom nakonec zemřel. Takže Je to pravda, on, člověk, který má takovouto kombinaci zdravotních problémů a navíc se ocitne v psychickém prostě stresu, tak kombinace obou faktorů může být samozřejmě vražedná. Ano. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, to je Richard z Ústí nad Labem. Já vás oba zdravím, zvláště pana doktora Skálu, a chtěl bych se zeptat a připomenout jednu věc. Já jsem dneska poslouchal tiskovou konferenci
odborového svazu. A teda mě šokovalo to, že zítřejší demonstrace, která se má konat na Václavském náměstí, tak jediný požadavek, který tam byl, bylo zvýšení minimální mzdy na 18 200 a tak dále, zvyšování platu, zvyšování důchodu, zvyšování všeho možného. Ale nevím, jak je to možné, že tyhle lidi, kteří jsou představitelé pracujících, absolutně nevědí, že podniky padají, že nebude mít kdo platit těm lidem, když podniky padnou. A nebyl tam jediný požadavek, co se týká energií. A prostě absolutní není vůbec spojení mezi odbory a nějakýma těmahle demonstracema. To vůbec nechápu. Dobře, díky. Poslechne si odpověď pana Skály v rádiu. Díky. Děkuju. Já jsem velmi zvědav na dvě věci. První, kolik se zítra sejde lidí na té demonstraci? Já taky. Troufnu si předpokládat a rád se omluvím, pokud můj předpoklad nebude správný, že to bude nevelký zlomek účastníků obou demonstrací 3. a 28. září. To za prvé. A to by samo o sobě o něčem vypovídalo. A za druhé, ano, já jsem velmi nepříjemně překvapen tím, jak bezzubá je reakce vedení odborové centrály vedené panem Josefem Středulou. Kdy ano, to je takové povídání, dejte trošku víc peněz těm či o něm, aniž by si ti, kdo ty požadavky přednášejí, položili otázku, kdo to zaplatí. Jo, protože, jak správně říká tazatel, bude-li krachovat jeden podnik za druhým, tak samozřejmě i daňová inkasa budou nepoměrně menší a ve finále jde o dluhovou oprátku, která bude utahována velmi rychle kolem krku těch postižených podniků i státní kasy, která bude muset nějak lidi držet nad vodou. A dostaneme se k tomu, o čem jsme se bavili v první hodině. To znamená řecký scénář, ale já se obávám, že řecký scénář je ještě mnohem drastičtější. Poloze i proto, že může být zima a tak dále a tak dále. Já jsem přesvědčen, že tohle jednou bude otázka, kterou si česká veřejnost a zejména teda lidé, kteří mají být bráněni odborovými svazy a odborovou centrálou, položí ve velice důrazné poloze. Jednu věc jenom řeknu. Pan Středula je členem Aspen Institutu. No, jistě, i to samo o sobě je příznačné možná. Další, vážení pánové, lidé jsou zbrblí veřejnými sdělovacími prostředky, ačkoliv má vláda 18% podporu, pořád je zřejmě většina lidí utvrzena v tom, že za vše může Putin a naše vláda je hrdina, neboť proti němu bojuje. Jestliže v komunálních volbách může zvítězit například Novotný v Řeporích, tak čemu se divíme? Petr Ptáček, Nové Město nad Moravě. Na Moravě. Je to tam? Pan Ptáček samozřejmě míří, trefuje do černého, ale znovu a znovu, ano, ta přesilovka demagogie je děsivá, je navíc násobena cenzurními a inkvizičními, řekl bych, úlety, možná slovo úlet je ještě slabé slovo, státní moci. A v tom prostředí pochopitelně mnozí lidé jsou dezorientováni. Já uvedu jeden příklad krátce, který je šokující. Mám dobrého přítele, to investiční manažer, velmi schopný člověk. A on má manželku, která je absolventkou Karlovy univerzity a dokonce je doktorkou, já nevím přesně kterého oboru, myslím, že z filozofické fakulty. A když přišel domů a řekl jí, že bude, okolik bude ta rodina platit více peněz za energie, tak ona na něj s překvapením pohledla a řekla mu, počkej, teď oni to přeci zastropovali. Co to povídáš, jo? A jemu dalo poměrně velkou práci, než jí vysvětlil, jak děsivou habaďurou je celé to povídání prostě o zastropování. Říká, že mu to trvalo asi 3/4 hodiny, než jí to vysvětlil. A to není jaksi ženská s prominutím uklízečka, nechci urazit uklízečky. No prostě je to žena s vzděláním a tak dále. Čili to je podle mého soudu krystalický příklad toho, nakolik se lidem, kteří si nedají práci hledat alternativní zdroje informací,
daří vtloukat do hlavy totálně zkreslený obraz dění. Je to, já už to tady říkám po třetí, a je to naprosto jasné vysvětlení. Přesně okopírovali marketingové triky velkou těch řetězců. Nějakou věc, která stojí stovku, tak zvednou na 150 korun, aniž by se cokoliv řeklo, a počítají s tím, že to lidi nebudou kupovat třeba já nevím nějaký čas. Pak to z té stovky pro nic za nic, bez jakéhokoliv důvodu, snížejí na 130 korun nebo na 120 korun, ale udělají okolo toho velký humbuk, procenta, kolik jde dolů a já nevím co ještě. No a lidi zblblí půjdou a budou kopat, to kupovat jak vzteklí, protože to je v té velké slevě, ale vůbec si neuvědomujou, že to původně stálo ještě o 20 korun míň. Jo, a takhle to udělali s tou elektrikou. Přesně tak. Vladimíre, jistě jak chodíš taky někdy nakupovat a si pomáháš Soně s velkými nákupy, tak si stačíš všimnout, jak propastně, nebo ne propastně, není správné slovo, jak děsivě vzrostly ceny elementárních potravin a dalších základních potřeb během několika málo týdnů či měsíců. A pak stačí, jak říkáš správně, někde něco snížit z těch 150 na 120, byť výrobní cena je 30 a všichni se radují, že vlastně ušetřili. Přesně tak. Tak jdeme dál. Zdravím oba skvělé pány. Tak mi napadlo, co kdyby panu Skálovi přidali podpisy i poslanci SPD. Bylo by to skvělé, kdyby se pan Bašta nebo pan Skála dostali do druhého kola. Pak bychom se o Českou republiku nemuseli obávat. Děkuji, přeji krásný večer a držím nám všem palce, píše Lenka a dodává. Zdravím oba skvělé muže a mám myšlenku pro pana Skálu. Předtím, než nebudou energie, je možné vyhlásit například sejdeme se každou první sobotu měsíci v tolik a v tolik hodin, ptá se Lenka. Děkuji za obě otázky. Tu druhou inspiraci jsem již zaznamenal odinut. Ano, dostal jsem ji někde, že až budeme jednat znovu o tom, jak být připraveni v té mimo parlamentní opozici, a já věřím, že v součinnosti s parlamentní opozicí stále větší na takovéto, řekl bych, takováto překvapení, možná i uměle vyvolaná, tak ano, možná, že bude třeba si říci nějaké pevné termíny, které budou dodrženy i v případě, že bude narušena elementární komunikace a podobně. Asi něco na ten způsob. A pokud je o tu první otázku, no mně se o tom trošku hloupě mluví, ale já možná dám jednu malou nápovědu. Existují dva názory na to, zda poslanci mohou podpořit nějakého kandidáta na prezidenta jenom jednou, anebo zda titíž poslanci to mohou učinit vícekrát. Výklad ministerstva vnitra říká jednoznačně, že to mohou učinit několikrát. Nebudu to rozvádět dál, možná tušíte, kam mířím. Bylo by to velké gesto, které by propojilo vlasteneckou opozici, posunulo by to dál a tušíte asi, co chci říci. A určitě by to nebylo ke škodě věci, bylo by to ku prospěchu věci a já bych se sám cítil, nejenom za sebe, řekl bych, zavázán nabídnout další velká vstřícná gesta k posílení jednoty a spolupráce široké vlastenecké fronty. Tak tady nám píše Václav, že mu to tam padá taky. Tak jestliže to vypadne tady nám spojení skypové, tak to jasné, že to vypadne všude, že jo? Ale jako nám vysílač, mě osobně vysílač tady nespadnul ani jednou, protože to bych tady viděl na tom grafu, jak tady mám ten vysílací program. Tak jdeme dál. Stran přes kampaně. Lidé mají velký strach se někde podepsat a z druhé strany pořád věří, že nakonec nebude tak zlé, píše Vladimír Černík. Pan Černík říká velkou pravdu, já se s tím setkávám ve svých cestách, no při svých cestách napříč v zemí velmi často. Ano, z jedné strany argumentují tím, že třeba uvést občanský průkaz, což je obligatorní povinná součást vyplnění toho archu. Lidé se bojí, že toho bude nějak zneužito a tak dále. Nechci hodnotit, zda nakolik legitimně nebo nelegitimně, ale lidsky se jim některým prostě ani tak až tak moc nedivím. A zároveň teď mi unikla, skočil jsem si do myšlenky, jo, už vím. Lidé nevěří, že bude, to říkal Sigmund Freud,
velký psychiatr a psycholog s původem z naší země, byť ještě za Rakouska. Lidé mají ve zvyku, když se na ně valí příliš šokující, znepokojivá, alarmující, drastická zpráva nějaká. Pro zdraví lidské psychiky je důležité u řady lidí, jak říká Freud, vytěsnit. Vytěsnit jí z vědomí, nepřipouštět si. Pravda je, že jakmile si člověk zažene kamsi do podvědomí a nevědomí, a Freud měl takové různé pojmy, nebudu s nimi zdržovat, tak potom to může ty lidi drtit o to víc. Prostě to pak řeší psychoanalýza a tak dále. Nebudu tady zdržovat podobnými poznámkami. A já se obávám, že u řady lidí tento mechanismus opravdu působí. Oni jsou, pro ně je to tak alarmující, že pro jistotu si zalepí oči a zacpou uši, obrazně řečeno, nepřipouštějí si, že například se opravdu může stát, že nám v zimě bude velká zima. Ano. Máš naprostou pravdu, bylo to potvrzený Freuda, se ukázalo, nejenom teď se to ukazuje, ale i za druhé války a v Německu z pozice Židů, kteří si to nebezpečí vytěsnili, které jim hrozilo, a pak na to doplatili. Takže... I u nás protektorátu, Vladimíre, já znám osobní příběhy lidí, kteří tak dlouho vytěsňovali, až najednou spadla klec, a přestože byli movití, tak už nemohli odejít do zahraničí. Přesně tak, ano. Je to ono. Já tomu říkám nevědecky, ale srozumitelně pštrosí politika. Strčím hlavu do písku, problém nevidím, tudíž není. Ale ten problém tam je. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Vážím si pana Skály za to, že nepřevlékl kabát jako mnozí vyčuránci. Je moudrý a díky zkušenostem má přehled. Má tu smůlu, že ho lidé, kteří si toto neuvědomují, odepisují jen jeho kvůli stranické příslušnosti. Přitom by v televizních debatách soupeře Nerudová Pavel lehce smetl svými znalostmi. Jinak mohu potvrdit, jelikož jsem invalidní, že paní Monika si ke mně pro podpis přijela osobně přes celou Prahu. Zdravím vás oba, Hanka z Prahy 11. Tak to je zase další poděkování paní Monice. Tak a zase nám to vypadlo, takže nevím, co se to děje tohleto, protože tady žádný problém u nás není, takže to je problém, možná, že to je s problémem signálu, nebo to je nějaká technická sabotáž, já nevím. Tak já zkouším zase Pepu Skálu zavolat. Nejde. No tak teďka nám to nejde dost dlouho. Že by totálně vypadl. Tak já bychom mohl zavolat tady, ale to bychom neměli tady telefony ty dotazy, to bychom si museli povídat. Tak já zkusím, jestli se to neobnoví nějakým způsobem. Obnovím. Třeba chvíli uslyšíme zase. Třeba chvilku. Takže já teď mám zase telefon, který tady celou tu dobu vydržel. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím vás i pana Skálu, ale chtěl bych, já jsem vás dneska chytil teprv naživo, jinak to mám ze záznamu, ale jak jste mluvili o tom Tajvanci, jak vyhrál ty volby v hlavě. Já jsem viděl záběry a už to nemůžu nikde dohledat. Jestli náhodou nevíte, jste to neviděl, tam dělali přece vyhlání v Hlavském náměstí mejdan pro ně, pro ty voliče, aby ho volili. Neviděl jsem to, nevím. Já jsem viděl takový útržky a už se nemůžu to najít nikde, nemůžu se k tomu dostat. Nevím přesně, jestli tohle, no takže, jo, tak pak se nemůžeme divit, že to neprohrál. Mohlo se hrát určitou roli, jestli mohu hned odpovědět. Ano. Já to teda nevím, ale dokážu si představit, že když lidé mají hluboko do kapsy a někdo jim udělá velký mejdan na náměstí, no takže třeba je to přiměje k určitému hlasování, nemohu to vyloučit. Bohužel to jsou lidi, kteří nepřemýšlejí, ale... Já viděl právě ten záběr a víc už to nemůžu nikde najít. Takže to možná stáhli, no, to je docela možný. Tak jo. No, takže... Děkuju, dobrý. Díky, naschledanou. Budu potřebovat, zase naschledanou. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer.
Dobrý večer, pánové. V Brně byla též demonstrace. Zelený trh byl plný. Byli jsme tam. Ovšem na náměstí Svobody, které je větší, byly pivní slavnosti. A přece Nečasová vláda byla též prezidentem odvolána, ne však kvůli kabelkám. Zdravím vás a držím palce. Snad se vše obrátí k lepšímu. Kandidátku jsme vám podepsali. Blanka T. z Brna. Paní Blanko, prezident nepodepsal odvolání vlády Nečase. Premiér Nečas podal demisi. No, to je rozdíl. Je to tak. Je to tak. A s ním podala demisi celá vláda. Takže a my víme, Vladimíre, že příčiny byly úplně jiné. Úplně jiné, přesně tak. Příčiny byly, Rosatom a offshore ty programy, které pan tehdejší premiér Nečas označil jasně za nejlepší, no. A proto musel odejít. Přesně tak, přesně tak. Je v krátkosti. Dobrý večer, vážení pánové. Podpis panu Skálovi jsem už dal 9. května a hodlám ho volit v lednu 23. Zároveň chci ocenit jeho rozhovory a hlavně slušný a kultivovaný projev a dík Svobodnému rádiu, že má tyto pořady, které pomáhají nám prohlédnout. Pánové, ať se vám daří. Zdraví Michal 62. Tak, Pepo. Upřímně díky vám i všem ostatním, kdo se vyslovujete podobně. Konec konců zaznělo několik stanovisek i v dnešním pořadu. Já vždycky říkám, že mě to velmi dobí baterky a já nepřistoupím na dvě věci. Zaprvé na soutěž ve sprosťárnách, to prostě nechce předvádí třeba ten v těch řeporích a podobně a mnozí další. A za druhé, já si nenechám vnutit takovou diskuzní pozici, že se budeme navzájem kádrovat, očerňovat, ostouzet, soutěžit prostě v těchto věcech. Ano, i mezi námi v té opoziční frontě jsou rozdíly, někdy docela velké, ale já vykonám vše proto, aby každý, kdo má potenciál jakési opozice proti tomuto šílenému zlu, které se na nás valí, aby nebyl vytlačen mimo, aby jeho potenciál byl byť je třeba jiný a je třeba slabší a něčím poznamenaný, aby nepřišel vníveč. Myslím si, že je to strašně důležité. Jinak, co se týče Svobodného rádia, tak my jsme tady, já jsem pozval pana Jaroslava Baštu jako kandidáta na prezidenta a v rámci objektivity jsem pozval i dalšího vlastence, Josefa Skálu, a chtěl jsem sem pozvat i paní Vitáskovou, ale ta sem nechce chodit, protože mi opakovaně, ne teď, ale už před časem opakovaně ani nebrala telefon. Tak, a to i přes tvojí, ten, když si mě při, jako tam dělal antré, tak ani přesto jsem nechtěla zimněji. Já jsem navíc vždycky ještě říkal, že Alenka je šarmantní dáma a vysekával jsem jí pokrlata prostě z tohoto hlediska, takže tím je to zajímavější, co říkáš. Nechce sem asi jít. Takže dobrý. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, zdraví Blanka Dolan. Obom dvou, pánové, vám strašně držím palce, jste výborný, úžasný. S panem Skálou jsem měla tu čest se setkat, sbíráme podpisy, aby jsme vyplnili ty archy, které nám tady nechal. Ale co můžu říct, že to vůbec není tady v té době jednoduchý. Lidi se nebojí jenom těch občanek, ale lidi vůbec nevědí, která by je na těch vesnicích, co spí. Tam si myslí, že když mají plný mrazák, že mají všechno a že se jim nic nestane. Ano, oni si chtělo budou topit dřevem. Chtělo by to někde na asi víc osvěty a asi víc mezi lidi. Ty lidi jsou... Oni si myslí, že když má nějaký zvířátko, zahrádku a naplněný mrazák a kamna na dřevo, že je to dobrý. Ale nevidí ty padající fabriky a tady ty věci. No. Na to koukají jako blázni. Máte pravdu, je to tak. No. Máte svatou pravdu, jak jsme říkali před chvílí. Mnozí si vůbec nedovedou představit, že je to možné. A popravdě řečeno, je to natolik absurdní v 21. století, takové prostě zvraty k horšímu. Já jsem několikrát vyslovil předpoklad, že, nebo před to myšlenku, a jsem připravený kdykoliv a před s kýmkoliv uhájit ve střetu, že takový propadák toho, co jsme považovali už za samozřejmé, jaký nám hrozí teďko a už vlastně začal, nemá v míru období po celý novověk. Ne. Ano, souhlasím naprosto, určitě, po celý novověk. Určitě ne, a je to tak, jak říkáte, že lidem to přijde úplně absurdní a vůbec si to neumí představit. Oni mají pocit, já mám zafixovanou elektriku a tady to mám takhle a ono to bude dobrý.
Říká, nebude, jestli nebudeme něco dělat, nebude prostě. Víte, nejhorší na tom je, že oni ty lidi se neuvědomují, že sice tančí na palubě, ale v dole v Titaniku už je veliká díra. A loď už se potápí. Přesně tak. Tak jo, díky moc. Taky. Naschledanou. A držím všem palce a pana Skálu bych moc ráda za prezidenta. Doufám, že to děkuju vyjde. Moc. Doufám. Děkuju. Hezký večer. Hezký večer, naschle. Hezký večer. Tak já tady mám další otázku. Dobrý večer oběma váženým pánům. Marodím, tak jsem bohužel nemohl na setkání s panem Skálou v Pardubicích, což mě moc mrzí. Vážím si, že ho snad neobtěžují moje maily, na které jí odpovídá. Myslím, že to je také velmi důležitá vlastnost pro prezidenta. Jak by pan Skála vnímal, kdyby už normálním lidem došla trpělivost a došlo ke skutečně revolučnímu hnutí, ale nikoli v sametovému, ptá se Jirka z Pardubic. Nikoli sametovému se dá vyložit dvojím způsobem. První, že by snad měla téct krev a podobně. To je samozřejmě to, já bych si rozhodně nepřál. Já bych byl velmi rád, kdybychom se dokázali rozloučit a rozvést, abych tak řekl, s viníky dnešní šílené situace způsobem, který by vedl k tomu, že by zavřeli krám, zbalili kufry, možná by si klekli, odprosili a kam si odtáhli a byli od nich pokoji. Ale bohužel to takhle mnohdy nebývá, nebo v dějinách, a já se obávám, že může opravdu dojít i k násilí, ale v takových zlomových situacích, jak říká jeden moudrý muž z dějin už, pole a zbraně, nebo o tom, jaké bude pole a jaké budou zbraně toho střetu, rozhoduje ten, kdo je u moci, a ne ten, kdo se pokouší dosáhnout jeho odchodu. A já mám vážné obavy, že ti, co jsou u moci dnes, že by po dobrém neodcházeli. Mám z toho velmi vážné obavy. Já taky. Navíc, když oni tady trénujou 900 policajtů, těch obrněnců, kam se na ně hrabou červený barety, tak trénujou na rozhánění demonstrací takhle u Jaroměře. A já se také obávám, že stejně tak jako za francouzské revoluce se nejdříve pokoušeli to udělat v podstatě tu změnu po dobrém, když tam umírali hlady děti hladem a král si tam nechával dávat zlatý kohoutky na dvanu, tak to dopadlo tak, jak to dopadlo. Bohužel, já bych to nechtěl, protože bych nechtěl, aby se sem znova vrátila třeba taková gilotina, jako byla na Pečkárně za okupace. Tak, vemu další telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím pana doktora Skálu i samozřejmě posluchače Svobodného rádia. A já bych chtěl ještě jenom dodat k té elektřině, jo, že ty, co to přežijí nějakým způsobem, tyhle ty ceny těch energií, tak pak už je zase na nás přichystaná daň z nemovitostí, jo? Takže oni ty lidi vysajou a pak ještě jim dají takovou daň, že ten barák stejně budou muset opustit. Ale to jenom k tomu. A chci se zeptat pana doktora, kdyby se stal prezidentem, podepsal by v dnešní době vystoupení z NATO a vystoupení z EU? Děkuji, budu poslouchat. Dobrou noc. Přeji. Dobrou noc. Já bych to samozřejmě podepsal velice rád, ale žel musím dodat, že nemáme prezidentský systém a prezident sám nemůže podobné rozhodnutí přijmout, pokud by vláda a parlament byly jiného názoru. Ale už jsem to říkal v úvodu pořadu. Já bych vykonal vše proto, aby, řekněme, autorita té hlavy státu byla vložena do co nejpřesvědčivější a slyšitelnější argumentace o tom, jaké děsivé škody nám způsobuje podřízenost té eurokracii a korporacím a mocnostem, které za ní stojí. A stejně tak, jak neobyčejně riskantní a ztrátové je pro nás členství v Euroatlantické alianci. Asi by se na mě ta vláda zlobila a někteří ty poslanci asi taky, ale prezident má to štěstí, že je zvolen na 5 let a může si povídat do jisté míry, ne snad co chce, ale má poměrně volné ruce v tomto směru. Takže pochopitelně ten prostor bych využil na doraz. Další dotaz. Dobrý večer do studia. Zdravím oba pány a chci jen říct, že ať zmanipulované volby dopadnou jakkoliv, pro mě je pan Skála prezidentem již nyní.
S pozdravem Josef z Kolína. Upřímně díky, snad to nevyzní sebestředně, ale tuhle formulaci já občas slýchám a to samozřejmě člověka velice potěší, ať už to dopadne jakkoliv naším prezidentem jste už teď. Je to moc pěkné, víme, že to je nadsázka, ale děkuji moc. Tak tady mám k té petici. Dobrý večer, pane Skálo a pane Kapale, reaguji na vaši diskuzi ohledně podpisů petice pana Vrábela. Kdyby se podařilo nazbírat 2,4 milionu podpisů, tak by petice dávala signál panu prezidentovi, že je více lidí, kteří nesouhlasí s politikou pěti koalice, než počet jejich voličů. Co se týče podpory pana Vystrčila, za prvé byli na kandidátkách slabí kandidáti a opozice místo, aby šla společně proti Vystrčilovi, tak šla proti sobě, tak se vytřískala sama sebe. Také pomohlo zastupování energii těsně před volbami, píše Tomáš z Vysočiny. Tak už jsme o tom hovořili, já si myslím, že i kdyby tam bylo 5 milionů, tak prezident to nemůže zkrátka udělat sám od sebe. Ne, tak ano, to co jsou ty dva výklady, nechci tady vést polemiku mezi jedním a druhým, nejsem právník, ale pochopil jsem tu myšlenku, tak to jí Láďa Vrábel, jak si formuloval, že by těch podpisů bylo více, než kolik bylo voličů pěti demolice a jakási hluboká... Sam, zase to vypadlo. To je neskutečný dneska. To je opravdu neskutečný, ještě že je pátek. Kdyby nám padaly streamy, tak bych řekl, jsou útoky na streamy, ale že padá Skype, to se málo kdy stává. Ale samozřejmě technicky to je možné. No a jak slyšíte sami, tak to je obtížné. Já bych se aspoň rád, že máme 9. hodinu, s Josefem Skálou rozloučil. Ne, vůbec to nejde. Takže uděláme to jinak. Já zkusím Pepu zavolat a dám ten telefon k mikrofonu, abych se s ním aspoň rozloučil. Tak já volám telefonem a zkusím ještě Skype. A Skype už tam je. Vladimíre, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak dneska nám opravdu nepřejí. A je-li tomu opravdu tak, že to není náhoda, ale něco víc, tak pak my dva můžeme být opravdu hrdí na to, že někomu tak moc ležíme v žaludku. No tak ono to je vidět už minulá, oba dva, že jo? Ale ležíme jim v žaludku, protože říkám, naposledy takhle padal Skype panu Kolarovi, který je na chalupě, kde má jenom jednu čárku, slabý signál, jo? Ale no. Tady u tebe to je poprvé, co spolu celou řadu pořadů, kdy to takhle vypadává. A přitom já pozorně sleduji tady ten graf, jestli to nevypadá na mě, u mě na streamech. Ne, vypadává Skype. Takže... A já sedím na Vinohradech, Vladimíre, a nemám to z Wi-Fi, ale mám to normálně kabelem jako do počítače, no. Čili asi to není náhoda. Já to mám taky kabelem, taky to nemám z Wi-Fi, jo, tak to mám taky kabelem, takže to není samo o sobě. No nicméně, Pepo, my se ještě určitě do těch voleb několikrát uslyšíme a já jenom bych byl rád, aby to nedopadlo, jak to tam psal ten pán, že se vytřískali v té hlavě ty kandidáti z vlasteneští naproti sobě. Takže doufám, že nakonec přece jenom mezi těmi vlasteneckými kandidáty dojde k nějaké dohodě. Já bych si to moc přál, Josefe. Ale na druhou stranu jsem zjistil, že oni proti sobě jdou i kandidáti pětikolky. Ta sice oficiálně nikoho nepostavila, ale podporuje jak paní Nerudovou, tak pana generála Pavla. Jeden lepší než druhý. Jo, takže, ale... Vladimíre, krátce už je asi 21. hodina. Mě děsí, teď nechme stranou, moje vůle je známá, to budu opakovat do nekonečna, já jsem připraven konstruktivně jednat v rámci té vlastenecké skupiny. Já vím. Ale... Mě děsí, jaké nýmandy nasazuje druhá strana.
Zkus si představit, že lidé tak zoufale nekvalifikovaní pro výkon hlavy státu v této kritické situaci mezi sebou soutěží. Když si podíváš na ty postavy jednotlivé, tak mi z toho prostě běhá mráz po zádech. Mně se z toho chce zvracet. Já ho teďka navazuju na postráneckýho Černý barony. Chce se mi zvracet. Jasný. Tak jo, Pepo, držím palce. Každopádně ještě předtím, před koncem října, začátkem listopadu, když bude, že jsi říkal, do 8. listopadu to je, ano. Tak bych chtěl udělat ten pořad ještě jednou, abychom apelovali na lidi, aby podepisovali, a pak určitě se budeme spolu hodnotit tu situaci, která tady bude nastávat. Takže ještě jednou přeju všechno dobré, ať ti to vyjde, a teď už dobrou noc. Já děkuji moc za tvoji přízeň a přízeň posluchačů Svobodného rádia, velmi si ji vážím a zkusím ji nesklamat i v příštích měsících a letech. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo povídání, i když přerušované výpadky Skypeu. Já nevím, co se to dělo. Jestli to nebyl úmysl, to taky nevím. No a já se s vámi loučím, přeji vám krásný víkend a doufám, že bude hezké počasí, abyste si ho užili. No a já se s vámi těším na slyšenou opět v neděli v 18 hodin, kdy budu mít další pokračování čtení skvělé knihy Rudolfa Luskače Odkaz lovce tajgy. No a od 19. hodiny další pokračování cyklu Nejstarší říše světa. Ode mě to je všechno dneska. Přeji dobrou noc.